Začátkem letošního roku byla v Hradecké základní umělecké škole Střezina zahájena první etapa rozsáhlé rekonstrukce, která spočívá v obměně tří objektů – výtvarného a tanečního pavilonu a spojovací chodby. Jako první byly zahájeny stavební práce ve výtvarném pavilonu, kde již došlo k výměně všech oken, vnitřních rozvodů, úpravě vnitřních omítek a k zateplení obvodových stěn. Na novém výtvarném pavilonu se stále intenzivně pracuje. Momentálně se dláždí podlahy, dnes by se mělo pokládat lino, začít tento týden, takže dělají se takové ty konečné práce na elektroinstalaci, montují se zásuvky a tak dále, světla. Pokud to všechno dobře dopadne, tak bychom se měli stěhovat někde v době od 20. prosince. Výuka v novém pavilonu by měla být zahájena začátkem příštího roku. Poté bude plynule navazovat kompletní rekonstrukce tanečního pavilonu a dokončena bude i spojovací chodba. Kompletní stavební obměna v rámci této etapy vyjde město na 76,2 milionů korun bez DPH. Na nový výtvarný pavilon se žáci i pedagogové velmi těší. Tak je to především o prostoru. Když pomineme tady to, že všechno bude krásné, nové a vonavé, tak je to o prostoru. Výtvarníci potřebují prostor stejně jako výuka ostatních uměleckých oborů. Potřebují mít odstup od svého díla třeba už jenom v tomto smyslu, nejenom všechno tvořit v lavicích, takže tam budeme mít kromě fotoateliéru, tam budeme mít i ateliér na kresbu malbu, kde budou moct být nastálo stojany. Budeme tam mít skvěle zařízené nebo prostorově vybavené vlastně učebny pro keramiku a pro tyhle ty všechny věci, které prostorové, budeme tam mít učebnu velikou pro točící kruhy. Tohle všechno máme teď taky, ale je to naprosto stísněné, mrňavoučké, vytvořené třeba z přepažené chodbičky a tak dál. A máme to navíc třeba v druhé budově v jesličkách, takže to všechno bude pohromadě v jednom baráku. V roce 2024 by pak mohla být postupně zahájena druhá etapa oprav, která zahrnuje rekonstrukci dvou pavilonů klasické a moderní hudby, zázemí pro kanceláře a výstavbu nového hudebního divadelního pavilonu. Základní umělecká škola Střezina v Hradci Králové je největší školou svého typu v České republice. Počet žáků ve všech oborech přesahuje 2000.